Tak jo, tak čus, dneska nám skončil opening stage, vydali tady nový pikem, elimination stage. Strašně lidi mě spamovalo s tím, že kdy vyjde pikem, tak tady ho máte. Jak vidíte, tak nám dopadlo krásně, jsme vlastně jedni z mála lidí, vlastně možná jediný z CSK, tvůrců z CSK, který mu vyšli pikemy. Koukal jsem, že mě streamerů, youtuberů neměli úspěšný pikemy, tak buďte rádi, že vy, který jste betovali podle mě, tak nám to vyšlo. O to důvod víc asi mi důvěřovat, že nám vyjde i ten druhý, přitom jako ano, může to být štěstí, ale tak samozřejmě těžký kalkulace a ano. Tak jo, nebudu to moc zdržovat, dáme teda Virtus Pro na 3-0. Tak jo, týmy, který jsem si jistý, tak nějak, že půjdou na 0-3, to budou Mongols a teoreticky buď to budou Complexity anebo Pain Gaming. Ale když srovnáme testy všechny týmy, protože já jsem se koukal i tady na tu stránku, a došel jsem k tomu, že by to mohly být teoreticky Complexity, protože na tyhle major se jako je hodně jakoby sensací, protože strašně moc lidí nezvládli tohle stage, tak si myslím, že Elimination určitě někdo nezvládne. Tak Virtus Pro jsem jinak dal na 3-0, protože oni mají hodně konzistentní hru a vážně jako třeba dobrý Counter-Strike. Další dám teda Cloud, ne, protože já si myslím, že oni budou schopni jako postoupit na 3-1. Doufám, že teda se neukážou hned v prvním zápase proti Donkovi, protože to by bylo crazy. A tady to už je takový těžko říct, protože jako dobrý, můžeme tam dát Navi, protože Navi podle mě konzistentně jsou schopni postoupit. 3-1, 3-2 určitě úplně v pohodě, já si teda myslím, že postoupí 3-2. Další Face Clan, to je jasný. Spirit zatím dáme ne takhle sem, protože uvidíme. Já si myslím, že v Best of Trojce na konci prohrajou jednu mapu proti někomu. Tak jako další tým bych dal Eternal Fire, protože já si myslím, že to je ten turnaj, kde budou mít peak své formy, kde předvedou, že umějí hrát taky Counter-Strike. Co se týče brazilských týmů, tak já si úplně nejsem jistý, protože jako jen tak s odrnými ušemi dostali všichni jako, že jo, do té jisté fáze. Já mám pořád velký otazník u těch G2, že jo, protože oni hráli jako poslední dobou hrajou fakt strašně. Co dáme Vitality, není šance, že by Vitality nepostoupili, to si myslím, že bude mít úplně každý tady v tomhle tom. Víte co, já ty G2 tam nebudu dávat ani jako sem, já jsem se rozhodl, že asi nebudu budou mít moc dobrý turnaj, to není nejlepší, že Monesi se chce jako připojit ke Cloud9, nevím co na tom pravdě samozřejmě, ale je to v poslední dobou fakt hodně a bůh ví, co se děje v tom týmu. Jestli jako někdo je tady nejvíc konzistentní, tak jsou asi Virtus Pro, oni hrajou pořád stejně, pořád annoying style. Virtus Pro jsou jistý, ale já si nejsem jako schopný rozhodnout, koho dám na 3-0 a tady jako druhý tým. Face Clan se mi moc nechce dát na 3-0, protože to je prostě Face Clan. Že by ty Vitality, vím, že oni měli dlouhý bootcamp, že se hodně dlouho připravovali. Teď co dáme tam Vitality 3-0 a sem přidáme. Tohle si myslím, že by mohlo být easy, jakože Navi určitě postoupí, Face Clan určitě postoupí, Spirit taky určitě postoupí, tady nám jedno z toho musí vyjít. To jsou 4 a někde už se ten bodík nazbírá, ne? Dáme tam Estatic? Jako zase ale budou hrát proti těžkým soupeřům, takže úplně nevím, no jestli. To asi jsem si trošku jakoby unáhlil. Ale jo, dáme tam Heroic, rozhodl jsem si, že tam dám Heroic. Na G2 moc nevěřím, to je Star Major. Uvidíme, třeba mě překvapí. Já si myslím, že takhle to můžeme zavřít. Podle tady máme jistých 5 bodů, určitě Vitality nebo Virtus Pro mít určitě 3-0. Někdo z nich. 3-1, 3-2 si myslím, že 3 body máme minimálně. Ty Eternal Fire možná může být taková otázka, stejně taky Cloud9. Možná Mouse někdo tam dává, možná G2 tam někdo dává. 0-3 taky si dokážu představit, že byste dali Pain Gaming nebo Estatic. Já to asi nechám takhle. Zatím to takhle uložíme. Bum, máme Silver Coinu, výborně. Nevím, proč se to neukládá, proč tam to započítává. Se to započítá, až to co se uzavře. Můžeš mi napsat, jak dopadly tobě ty pikemy do komentářů a jestli si dával pikemy jak já, tak ti blahopřeji. Uvidíme takhle jako slavnost, nakonec videa, boom, otevřeme si kejsku. Jestli nám padne něco prostě epického, tak to bude hodně dobrý. Shady skin. Tohle to nikdo nedělejte, určitě si ty suvenýrky nechávejte, já jsem si to rozhodl prostě takhle otevřít jako slavnost. Můžete si kouknout na ten playlist, co vám vyšel, všechny analýzy, všechny jakoby shrnutí toho, jak dopadlo ten hrací den. Natáčím o tom teď série takovou, takže určitě ocením, pokud se podíváte. Díky moc a mějte se krásně.